Mluvčí skupiny do TapTap Ladislav Angelovič. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, já jsem Ladislav Angelovič z TapTap a vítám vás na našem YouTube kanále. Zdravotní stav prezidenta se nám zrovna nejlepší. Můj taky ne. Raz, dva, tři a... Vy máte v kapele muzikantov, ktorí trpia progresívnymi ochoreniami, ktoré ich... Ja vás musím zastaviť. Nikdo netrpí, žijou s diagnózou. OK. Vybraný kouření a 100 kg sádla je normální. Zda dobrovolně vstupujete do manželství? Ano. Peťo, tak tohle, kdyby se ti stalo na tom pódiu, tak to vůbec nemůžeme zpívat, tu písničku. Můžeme se tady sama na fotku? No jasně. Jdem. Vole, to ale mě děti neblázněte. Střídej kotle na druhou a čtvrtou. Pam. Tak tohle to je trailer k dokumentu o vaší skupině Postižení muzikou. Už loni získal cenu diváků na Mezinárodním festivalu dokumentárních filmů Jihlava, který koncem tohohle září půjde do kin. Vlastně nevím úplně, jestli je mládeži přístupný, protože jako na první pocit, když jsem se na něj díval, to je dokument, ve kterém se neustále mluví sprostě. No naštěstí se to v Čechách tak docela neřeší a nechal bych to na uvážení rodičů. No, ten dokument má u sebe anglické titulky a vtip je ten, že ty anglické titulky jsou výrazně měkčí, než to, co vy tam říkáte. To byl úmysl? Tak to je otázka produkce. Jiný kraj, jiný mráv a my takhle prostě mluvíme. Zajímalo by mě, jestli vám to už někdy vytknul někdo. Jako jestli se někdo podivil nad tím, že prostě jako parta vozíčkářů a handicapovaných prostě mezi sebou mluví, pardon, to není hodnocení, to je jako popis, jak dlaždiči. No jako ne, nikdo nám to nevytknul, protože my takhle samozřejmě nevystupujeme na pódiu, tam jsme celkem akurátní a kdo s námi jde třeba naším autobusem na zájezd nebo na koncert, tak ten ví, do čeho jde. Já vám pustím kousíček z toho, když jste jeli na zájezd na koncert autobusem. To je, ten je sexy. Ten je dobře napůzkěnej. To je černoch jak vyhazovač. Ten nemá asi nouzi o fenečky. No, ne, ten má v trinkách kvůli testosteron. To je chodící testosteron. To je prostě, ten má v trinkách kladivo prostě. Na čarodejnice. On tím doma louská voříšky, to vždycky s tím boukne o stůl. Skládá nábytek z IKEA. Hodně, to má místo goly. Vidím to asi po třetí nebo po čtvrtý a furt dobrý. Takže to je standard, takhle černý humor jako mezi vámi. V zásadě jo. Takhle to mají všichni nebo jenom vy? Myslíte jako všichni handicapovaní, nebo no, jenom naše jako kapela? Když už se prostě jako potkáte třeba jako s jinými jako skupinami, dejme tomu, prostě s jinými jako, já nevím, řekněme, myslím tím ne skupinami hudebními, ale jako skupinami prostě lidí, kteří jsou třeba pod jinými školami prostě a tak dále, tak jako všude mezi handicapovanými jako existuje takovýhle druh humoru? To nemůžu říct. Já bych řekl, že to je jako specificky náš humor, ale obecně platí, že lidi s handicapem si často umí z toho handicapa vůbec ze sebe udělat srandu, protože to je takový dobrý způsob, jak se třeba s tím handicapem vyrovnat. No, a možná to s tím souvisí, jako s tím, jak jako mezi sebou mluvíte a tak dále, protože váš kapelník je Šimon Ornest, to je ten muž s motýlkem, a on v celém tom dokumentu má jako zajímavou pozici, protože zejména vůči Peťovi Tomkovi, a to je tenhle ten muž, je jako hrozně nekompromisní a hrozně drsný a jako říká vlastně v tom filmu, soucit a lítost nikdy nikoho nikam neposunuli. Vás neposunou, když se budete litovat, a neposunou ani toho, koho budete litovat. To cítíte stejně? Naprosto stejně. Já jsem zakládající člen kapely The Tap Tap. Pardon, vy jste tam jediný už jenom z těch zakládajících? Kromě s Šimonem, on jasně. No ale tím chci říct, že kdybych to necítil stejně, tak bychom to 22 let nemohli takhle dělat. Ono je nás na pódiu prostě 15 a kdyby to nemělo jasný vedení, tak ta kapela vlastně už dneska asi ani není. A zrovna případ
Péti Tomka je specifický, protože on má nějakou poruchu autistického spektra a v podstatě na nic jiného než na úplně rázný upozornění nereaguje. Jako chápu. A o to překvapivější pro mě jsou ty scény, kdy Šimon Ornest vlastně několikrát v tom filmu mu říká, a teď se okamžitě seber, přestaň blbnout, i vy jako jeho kolegové mu to říkáte, přestaň blbnout, přestaň mít tyhle ty záchvaty a prostě dej se dohromady, jinak v téhle kapele nemůžeš být. A já jsem si vlastně myslel, že lidé, kteří mají poruchu z toho autistického spektra, že to není vůlí ovládnutelný. Tak evidentně, evidentně, a myslím, že vlastně i v tom dokumentu je to nakonec vidět, evidentně minimálně u Péti, jemu se to povedlo zvládnout do té míry, že se naučil novou písničku a solově s ní vystupuje, má ji jako solovku v rámci našeho koncertu a to je vlastně neuvěřitelný výkon, jak od něj, tak například od Jany Augustínovy, která to s ním nacvičila, to je na tahle dáma.